Čau, já vás všechny zdravím. Dnes si uděláme rekonstrukci počítače, protože je to katastrofa, musím teda do pořádku a proto jsme zajeli za profesionálem. Tak zatím čau. Čau, čau, já vás zdravím. Máme tady přestavu počítače, jelikož na to kašlo, nějak jsem to neřešil, tak teď jsme tady navštívili profesionála. Dobrý den, pane. Ano, našrubujeme disk a děláme kompletní vlastně přestavbu, tak jak se to má dělat, protáhnout kabely zezadu a nemít tam milion kabelů úplně k ničemu, zbytečné, jo, takže dáváme to dokupy. Ano. Přesně tak, ty jako šroubečky tady, ten pan je vybavený. Jo, takže tady je profesionální servis nejen počítačů a samozřejmě i kol. Jo, tady máme kolo za nějakých 100 000, takže jako na pohodu. Já mám prachy, to jsem akorát sousedem. Jo, vlastně ty jsi to našel té hospody, že? Tak správně, dáme si vínečko, to je jedna důležitá věc při rekonstrukci počítače, bílé víno, jo, na to nezapomeňte. Je třeba se pořádně ožrat a pak to půjde samo. Ty vole, už to aj svítí. No, už nám to aj svítí, hele, měl jsem problém s tím, že na základní desce vlastně není výstup. Takže tady pomocí vlastně takového ovladače, jo, to prostě jde nastavit, jo, prostě předělat, jo. Takový ovladač, který samozřejmě není zadarmo, stojí, já nevím, 3-4 stovky, jo, z Číny to koupíte až za 70 korun, ale budete na to čekat hodně dlouho. Takže takhle a já se ozvu za chvíli a zatím čau. Tak, zatím jsme zapili grafickou kartu. Ty jsi mi nevěřil, jo? 755 a tady je 920. Takže nějaký Loctite lepidlo 406, 700 korun, masakr. Dobre. Teď jsme protáhli kabel pod grafickou kartu, zapojení do základní desky, ze zdroje. Ano, bylo brachy. Tady to máme takovým způsobem, že jinak to nejde. A teď řešíme vlastně ovladač osvětlení ventilátoru. Tady zde na procesoru. Já bych to Davide udělal takhle. A uvidíme, co bude dál. Dáme panové takovým způsobem, přišroubujeme vlastně SSDčka. Máme tady Samsung 1 Tera 870 QVO. Je to pecka, můžu jenom rozhodně doporučit, které vlastně zasadíme sem z přední strany a doufám, že to teda klapne a bude to paráda. Takže zde jsme se rozhodli, že to nalepíme na zadní část vlastně bočního krytu. No, teda takhle, na boční kryt. Aha, no, už trochu vína máme v sobě, takže masakr. Jo, takže tímto způsobem jsme to vlastně elegantně vyřešili. Jo, protože ty plešky je prostě problém, že mají také blbé výstupky a naši nainstalovat tím způsobem, že jsme to vlastně chtěli dát tady do spodu a nebo tady do toho do téhle zásuvky, no zkrátka. Prostě na šířku to tam nevlezlo, nebylo by to jak uchytit, takže jsme to vyřešili tímto způsobem. Vyjmenu otce syna i prda s fotelami. Tak. Dámy a pánové, je tu krásně. Máme teďka přestávku. A tady nám někdo má vyhodil vánoční stromček. No, nerozumím. Jo? Dálky stejně nebyly, tak na co bych to měl doma? Jasně. Pěkně nám napadlo sněhu, masakr. Takže, tak. Dívej, když to sedíš na bubek, no. Červené ty kusy, co jsi podporoval tady, tak si to bomba, tak to beru. OK. Tak jo, tak zatím. Tak, takhle to vypadá z zadní strany. Tady část vlastně i toho nového chladiče Arctic. A za chvíli bude snad už hotovo. Kde to tam máme? Takže to budeme muset hodně usilovat o sebe, když jsme to zavřeli. Tak, kde to spaskujeme? Tak.
Topson. Ať se nám nekříží, jinak to nezavřem. Doufám, že to teda zavřem, ne? Tak když jsem to zavřel já, tak to zavřeš aj ty. No. Tam je... Tak zapojíme disky. To tam se ti bude ozapovat prostě. Se bude odlapovat, s tím si doma pohraješ ještě. OK. Tak. Tak, teďka. Toto jsou teda ty vylízaný molexy. Ano, máme tady jinak molexové doupě, dámy a pánové. Molexové doupě, přesně tak. Tak jako mazec. Tak, ještě to všechno se to postahuje. A budeme se modlit, že to potom zavřeme. To nezavřem. No. Tak. Tak to necháme otevřené. Jo tak. Tak jo. Tak a tak by to šlo. OK. Pak tam nalijem trošku kofoly, bude to super. To už mělo kofolu v sobě. Ano. Vodku. No. Spivující. To pije vlastně všechno. To pije všechno. To jde na slivovicu. Na slivovicu, ano. Valašskou slivovicu. Jinak třeba ten tvůj stroj na cca kolik vyšel? 5 minut strach. OK. A ty tam máš vlastně co RTX 370? Minus 370, dobře. Jo. A tož já jsem starý pentákovský. Tak. Kde máš ty sestry, ne? To je co? To je nošek od mechaniky, ne? DVD, budem vypalovat ty erotické fotky, videjka. Pojedeme ve velkém. 3D, hoši. Ano, 3D. To bude ve 3D. Tak zapuš. Dostaneme do držky. To nevadí, když tam je pánové, teď dostaneme trošku přes čumáček, ale my to zvládneme. Vykurvené sapy. Tak teď to bude zajímavé, dámy a pánové. To bude hodně zajímavé. To jsou ty malé skříně. To už zase bude teďka. Bude muset když tak něco přivázat, no? Jakože bude muset. Ty disky budeme muset dát. Tam ten hlavní kabel, obalený. Ne, ty disky musíme dát nám. No a je to tady, dámy a pánové, přátelé. Takže opět stěhujeme disky zase. První jsme to chtěli dát tady do té zásuvky, do těch plechů, tady těch. Ale bohužel by to nešlo nějak zajistit, takže to budeme se zase opět předělat. Tak zatím. Nakonec jsme to nalepili sem na spodek, načí řešení nebylo. A to úplně piču. A ano, přesně tak řečeno. Ale toto je mechanika, vole. Jo. Počkej a... Ale už to bude dobrá. A toto je spodek. Tak tebe prcnem tady. Takže čau, já vás všechny zdravím a jdeme se podívat, jak dopadla rekonstrukce PC. Jdeme na to. Takže dámy a pánové, máme hotovo. Konečně můžu říct, že máme hotovo, omlouvám se za Miu v pozadí. A jdeme se teda na to podívat, jak to dopadlo a jak to vypadá. Takže dámy a pánové, jak vidíte, hotovo. Je to nádhera. Jo, všechno funguje jak má, je to naprosto paráda a vidíte, jo, skoro opravdu žádný kablík tady, jo, eliminovali jsme to vlastně, co to šlo, co se týče tady toho, to se dá ještě nějak zastrčit, ale to už neřeším, jo, ale to, co bylo tady předtím, jo, tady prostě bylo spoustu kabelů, tady v těch místech, u těch ramek a grafické karty toho tady bylo fakt kvanta, bylo tady plné. A vypadalo to katastrofálně hrozně, i co se vlastně potom týče protoku vlastně vzduchu, jo, tak je to špatný, jo. Tak, zde máme i ten podsvícený ventilátor, který nám funguje naprosto krásně, je to paráda, jo. Máme k tomu ovladačku, kterou jsme dostali, jo, takže moc děkujeme DJ Vodgenemix a je to prostě paráda, jo.
že tady jsme vlastně protáhli ten kablík na základní desce, tady máme USB 3 napájení, restart. Tady jsem ani neviděl, že mám vlastně 8 pin od zdroje grafické kartě, takže už to netahám z Molexu konečně a máme to tak, jak to má být originál, jo. A tady máme DDR4 osazené HyperX, což je super, jsou chlazené. Mám zapojenou i mechaniku, kdyby náhodou, já ještě používám mechaniku většinou v instalaci Windowsu, nebo něco málo vypálit, jo. Takže jako za mě si myslím, že to vypadá fakt dobře, jo, že fakt jako je to velký rozdíl oproti předtím. Ty disky jsme vlastně dali na spodek, protože nám to nevyšlo, jak se můžete kouknout, tak bychom ten boční kryt vůbec nezavřeli, takže jsme to museli vyřešit tímhletím způsobem. Dali prostě na spodek a jenom na obou stranou pásku. Je to jako neprofesionální, ale na to domácí používání to stačí, nejdu s tím nikde na výstavu. Takže za mě si myslím úplná paráda, je to super, tady si můžeme ukázat nějaké ty mody toho chladiče, který vám dám i do popisu videa a jdeme přepínat ty mody, jo. Tady jsou různé takové mody toho podsvícení, toho ventilátoru, jinak mimochodem ten ventilátor se dá sundat vlastně celkově tady s tím krytem plastovým a zbyde vám jenom chladič. Takže se dá lehce vyměnit, ale pokud byste uvažovali o tom, že byste si ho chtěli nahradit jiným ventilátorem podsvíceným, tak v žádném případě ho tam nedáte, protože je to zalisované. Je to od výroby dané tak, aby se to nedalo vyměnit a navíc je kruhový. Jo, prostě zkrátka nemá packy, nemá uchycení, prostě je to zalisované, je to napevno. Tak, tu máme další takový režim. Já zkusím vypnout světlo, ať to je lepší vidět. Tak. Se nádhera. Další. Tenhle za mě se mi líbí jako nejvíc. A pak vlastně, co tam máme ještě, rychlost. Zajímavé, no a pak tu máme barvy, může měnit, jo, v tom daném modu. Jo, takže prostě za mě nádhera. Těch barev je celkem dost, jako bliká to, fakt svítí to velice pěkně. Jo. Takže takhle. Je to nádhera. Tak. Takže to by bylo všechno. Jinak vlastně záleží na tom vašem ovladači, který k tomu máte, jo. Takže podle toho to vlastně bude fungovat, jo, takže takhle za mě naprosto super, je to fakt velký rozdíl, je to pecka a zde ještě vlastně, jak je zde zadní ventilátor, ten je podsvícený modře, ale je to slabé a rozhodně ho chci vyměnit, ten RGB ventilátor vyjde kolem 300 a mám ještě jednu ovladačku právě od DJ Watch Remixe, takže moc děkuju a samozřejmě si ho přidělám, mám ho tady vlastně zepředu, jo, můžete vidět, mám ho tady zepředu. Takhle prostě improvizovaně, jo. Nějak jsme to takhle vymysleli. Já vím, není to úplně nejlepší, ale uvidíme, třeba ještě něco vymyslím nebo koupím přímo ten ovládací panel. To ještě uvidíme do budoucna, ale říkám, ještě RGB dáme dozadu. Vyměníme za ten modře podsvícený, aby to bylo prostě full in, parádička. Tu máme potom ventilátory vlastně z vrchu ještě tři. Dva. Jo, takže dva ventilátor nahoře, jeden ze zadu, jeden vlastně na CPU a dva tu máme vlastně na grafické kartě. Teď se netočí, protože nepotřebují a dostatečně se uchladí. Ta grafika RTX 3060 12 GB verze od Genward.
Jo, Ghost je prostě pecka a nemůžu si to vynechválit. Za mě to stojí za to. Rozhodně investujte do toho peníze, stojí to za to. Takže to by bylo asi všechno. Za mě prostě velká změna, je to super. Já moc děkuji ještě mému drahocenému kamarádovi DJ Watch Remixovi a skvělá práce, super. Jo. Takže za mě paráda, to by bylo všechno. Já se s váma loučím, doufám, že se vám to líbilo a že jsem vám nějakým způsobem prostě poradil, pomohl. A rozhodně si to uspořádejte, dejte si to zezadu, protáhněte to, jo, je to všechno vlastně protáhlé. Jo, tady touhle cestou, jo, tady tím otvorem, přetáhle vlastně dozadu, to jste viděli na videu. A tam je to vlastně spáskované a všechno potom protáhle zde naspět vlastně do desky a tam, kam to prostě patří, jo. Takže to bylo asi všechno, už to nebudu okecávat, já vám moc děkuju, můžete zanechat like, komentář, sdílet tohle video. Moc vám děkuju, mějte se krásně, fajn a zatím čau.